Zdravím dámy a páni, dneska tady máme video, kde si ukážeme tu ten Micro Red Dot. Je to vlastně Micro Red Dot THO 202 od Theta Optics, což vlastně můžu zaručit, že to je kvalita, protože Theta Optics vyrábí fakt kvalitně. Od kolimátoru až po puškohledy, fakt jako si nemůžu vynechávat Theta Optics. Co byste tak potřebovali vědět, jakože 4,5 cm, 60 gramů, to je nepodstatný. Nejdůležitější na tady kolimátoru je zaměřovací bod. Jo, je to tečka červená nebo zelená, která se přepíná posuvným jezdcem vzadu a vlastně vypnete ho tím, že ten jezdec dáte doprostřed. Takže si musíte dávat pozor, abyste ho pořádně vypli a nepřepnuli jenom barvu, aby se vám nevybil. Zaměřovací bod je vlastně regulovatelný jak horizontálně, tak vertikálně. Malinkatým imbusem, tím nejmenším, co mám, ale tak co byste čekali, když je to Micro Red Dot. Pohání to maličkatá baterka, konkrétně CR2032. A kolimátor můžete vlastně namontovat na klasickou wristlichtu 21 mm. Jak jsem ho tak testoval, tak za mě prostě je super Red Dot, nemůžu si ho vynachválit. Třeba na tom Kalachovi je to podle mě super, protože Kalach má to někdy to trošku vejš. A na té mojí M4C. Na mojí to ještě jde, jo, protože já tam mám trošku tu wristlichtu vyvýšenou. Ale kdybyste to podle mě dali na nějakou normální klasickou M4, tak už by to bylo podle mě moc nízko. Možná byste si jako k tomu měli koupit nějakou tu vyvýšenou wristlichtu, abyste ho měli trošku výš, protože by byl fakt nízko. Ale říkám prostě, na nějaký SMGčko, třeba jako na Škorpiona, nebo dokonce i na pistol by se hodil. A je to fakt super Red Dot, jo. I když na nějakou tu M4, jak říkám, by jsem si koupil za tu stejnou cenu, asi nějaký větší. Ale to je jenom takový detail, jo. Tu ten Red Dot je mega dobrý, doporučuji ho. A to by bylo pro dnešek vše. Kdybyste měli nějaký dotazy, samozřejmě do komentářů. A jo, zatím čus. Co to tady jako děláš? Já nic. Hahahaha.